Dobrý den, přinášíme vám magazín Regiony. V Kunovickém kostele se uskutečnil druhý adventní koncert. Jeho protagonistou se stal tentokrát známý flétnista Jiří Stivín, kterého doplňoval komorní orchestr Kamerata Moravia. Adventní koncerty jsou nepochybně vynikající příležitostí, jak se na chvilku zastavit v hektické předvánoční době a pomocí hudby zapomenout na všechny starosti. Jednou z takových vzácných příležitostí byl i nedělní podvečer v Kunovicích, kde se ve zdejším kostele svatých Petra a Pavla rozezněly tóny klasické hudby v podání olomouckého komorního orchestru Kamerata Moravia i flétnisty Jiřího Stivína. Vždycky kolem Vánoc samozřejmě člověk rád hraje v kostele, protože kostel má takovou tu atmosféru vánoční vlastně pořád. Tam je člověk trošku zastaven v čase a mám docela příjemný pocit, když můžu v kostele hrát a mám pocit, že lidi mají rádi tu atmosféru taky. Protagonisté adventního koncertu sáhli ve svém repertoáru po barokních skladbách. Závěrečné pasáže ale samozřejmě blížící se vánoční svátky neopomenuli, takže zaznělo i několik kolet. To už člověk má pod kůží tu atmosféru, to ani nemusí být v kostele, ať to vidíte všude na ulici, jak lidi blázně a furt se nakupují. A pro Jiřího Stivína jsou koncerty v chrámech zvláštní také z jiných dost specifických důvodů. Myslím si, že to bude dost zvláštní koncert, protože normálně, když hraju v kostele, tak musím hrát bez čepice. Jako, že jo. A normálně lidi, když třeba na plakátech jsem v čepici, tak lidi přijdou a řeknou, je, on s tím nemohl, on byl nemocný, jen tam byl nějaký starý plešatý dědek, jako, protože mě bez čepice vůbec neznají, takže to možná bude i zajímavá záležitost pro diváky. Nádherná klasická hudba měla nepochybně moc přítomné svátečně naladit. Pokud by to ale ještě pořád bylo málo, Kunovice chystají také v sobotu 20. prosince koncert dechové hudby Stříbrňanka. Neděli 21. se pak uskuteční zpívání pod vánočním stromem s vánočním jarmarkem a 28. prosince se pak opět v kostele objeví smíšený pěvecký sbor Svatopluk. Obec Drslavice zorganizovala o víkendu pohádkové Vánoce. Děti se tak mohly podívat na staré animované pohádky a pro všechny byla k dispozici výstava betlémů. Obec Drslavice přichystala o víkendu pro své občany kouzelné Vánoce. Tato akce se v obci konala vůbec poprvé a nabídla lidem hned několik příležitostí k tomu, jak strávit příjemnou neděli. Pro děti, ale také jejich rodiče, bylo v obecním domě připraveno promítání starých kreslených pohádek, s kterými obci pomohlo uherskohradišské kino Hvězda. Zajistit práva k takovéto veřejné produkci totiž není úplně jednoduché. Chtěli jsme nejmenším dětem z naší obce přiblížit, jak se promítaly pohádky v 60. 70. letech minulého století. Jsou to zlínské ateliéry, my spolupracujeme s kinem v Uherském Hradišti, kterému bych chtěl velmi poděkovat za tuto spolupráci. Jedná se skutečně o pohádky Krtečka, Hermíny Tyrlové, čili pohádky, které jsou v televizi neotřelé, příliš už se nevysílají, takže věřím, že to bude pro děti zajímavé. Po pohádkové produkci se pak lidé mohli přesunout do podzemních prostor obecního domu, kde bude až do příští neděle zpřístupněna výstava betlémů. Obci se podařilo shromáždit jesličky všeho druhu. Dominantním kusem je pak velký betlém z Kladné Žilín, který zaujme zpracováním i velikostí. Máme jich tady více než 100. Já bych chtěl v první řadě poděkovat spoluobčanům Drslavic, kteří byli tak laskaví, betlémy nám zapůjčili. Dále tady máme i betlémy z okolních vesnic Hračovic, z Veletin a zhruba 20 betlémů máme od manželů Mahdalových z Uherského Brodu, kterým tedy speciálně děkuji, protože, jak jsem se dozvěděl, oni ty betlémy sbírají několik desítek let. Můžou přijít kdykoliv, ale máme speciálně
pravidelně otvírací hodiny v úterý, v pátek od 16 do 19 hodin a potom v sobotu od 14 do 18 hodin a v neděli, kdy tato výstava betlémů končí, bude možné je zhlédnout do 19 hodin. Betlémy rozhodně stojí za vidění. Překvapí totiž svou nápaditostí i širokou škálou využitých materiálů. A v Drslavicích se chystají na další kouzelnou akci. Ta se uskuteční v neděli 21. prosince, kdy se od 15 hodin chystá zpívání u kapličky s celou řadou malých i velkých zpěváků. Děti ze střediska volného času Klubkové Starém Městě předvedly před Vánocemi svým rodičům, co se zatím naučili. Tradiční vystoupení se konalo ve Společensko-kulturním centru Sokolovna. Převážně taneční kroužky se představily na vánoční besídce střediska volného času Klubko ve Starém Městě. Vystoupili ovšem i malí flétnisté a kytaristé. Působí u nás street dance, hip-hop, moderní tance, aerobiky, které mají taky své sestavy na vystupování, ale taky rodiče s dětma, které mají folklorní vystupování, to je naše klubíčko. Děti tak předvedly svým rodičům, prarodičům a kamarádům, co se v kroužcích naučili od začátku tohoto školního roku. Klubko má celkem 74 zájmových útvarů, do kterých chodí asi 700 účastníků. Převažují samozřejmě děti školou povinné, ale věková struktura je téměř neomezená. Máme i maminky s miminkama, to jsou vlastně na rodinném centru, takže tam opravdu ty nejmenší děti už od 3 měsíců, kdy míváme třeba masáže miminek, baby masáže, hraní s miminky a tady tyhle kroužky, takže tam opravdu budou opravdu ty nejmenší a u těch seniorů tam většinou jsou kroužky angličtiny. Klubko nepůsobí jen ve Starém Městě, ale také ve Zlechově, Buchlovicích, Nedakonicích a Jalubí. Organizuje i jiné než jen taneční a hudební kroužky. Máme samozřejmě i sportovní kroužky, kde máme backbintony, stolní tenisy, máme výtvarné kroužky, takže máme i několik keramik. Výtvarné a další aktivity se předvedou až na závěrečné akademii, která se uskuteční s největší pravděpodobností začátkem června roku 2015. K řadě předvánočních akcí se přidalo město Uherský Ostroh. Na nádvoří zámku se uskutečnil jarmark i kulturní program a v koncertním sále si mohly děti vyrobit vánoční drobnosti. Předvánoční těšení, takový název získala akce, kterou v sobotu 13. prosince zorganizovalo pro své občany město Uherský Ostroh. Na nádvoří zdejšího zámku se tak objevila řada stánků s nabídkou vánočních maličkostí i tradičních pochutin. A na pódiu se představila celá plejáda zdejších mladých umělců. Od dětí z mateřské školy přes soubor Ostrožan až po orchestr základní umělecké školy nebo chrámový sbor. Právě letos slavíme desetiletou tradici, poprvé se to konalo v roce 2004 a mám na to krásné vzpomínky, protože to bylo i moje první setkání se zámkem v Uherském Ostrohu, protože jsem se tenkrát přišla na tu akci do koncertního sálu jenom podívat, to byly jenom dílničky, které pořádala DDM Pastelka. No a od té doby se nám to vlastně rozrostlo v takovouhle obrovskou akci, kam chodí tak 500 lidí, což jsme rádi. Během krátké chvíle se tak nádvoří zámku zcela zaplnilo. Návštěvníci ale nemuseli zůstávat jen u hudby nebo nakupování. Kdo chtěl, mohl se za snížené vstupné vydat na prohlídku zdejší nedávno zpřístupněné věže nebo zdarma do galerie. Děti pak mohly vyrazit do koncertního sálu, kde pro ně byly přichystány rukodělné dílničky. Každý rok se snažíme doplňovat některými zajímavostmi, takže loni jsme třeba měli živý betlém, letos máme na parkovišti před zámkem poníky, aby si děti mohly zachodit s poníkama. Každý rok se snažíme přinášet, předloni jsme měli, myslím, putování, betlémské putování, takže zase poskávali různé svaté osobnosti jakoby po zámku. Takže každý rok se snažíme vymyslet něco, co by zase byla taková jakoby perlička, aby lidi nečekali, jenom tam to bude takové jako vždycky. Předvánoční těšení přitáhlo i letos stovky lidí. Neméně úspěšné ale bývá i zdejší zámecké bloudění nebo akce spojené s hodovým veselím. Vánoční program uzavře v Uherském Ostrohu koncert v chrámu svatého Ondřeje, který na 27. prosince přichystala zdejší základní umělecká škola. Domov pro zdravotně postižené v Kunovicích na Bělince pozval veřejnost k vánočnímu posezení. Zdejší děti tak dostali předčasně dárečky a pro všechny přítomné byl přichystaný i bohatý program.
V sobotu odpoledne bylo v domově pro zdravotně postižené v Kunovicích na Bylince pořádně rušno. Jako každý rok se tady konalo předvánoční setkání, na které jsou zváni rodiče a rodinní příslušníci, ale také celá řada hostů. Mimo jiné se obyvatelům Bylinky představila i návrhářka Marie Zelená, která přivezla i své mariánské a betlémské šaty. Krátkým programem pak publikum pobavili i klienti zdejšího domova. Je to takové předvánoční posezení s rodiči, opatrovníky, našimi přáteli, případně podporovateli. V takovém tom hektickém předvánočním čase se na chviličku zastavit, zase se po roce setkat, popovídat si, zavzpomínat. Advent je, jak známo, obdobím dobrých skutků, které se samozřejmě děly i na Bylince. Děti si například prostřednictvím svého vedoucího Pavla Haška převzali výtěžek hned z několika akcí, tedy z kunovského rokového léta i ze dvou sportovních událostí. Také se moc rádi nás navštívili házenkářky s fotbalisty a předali nám výtěžek své benefiční akce, která už se letos po třetí konala v kunovské sportovní hale. Do programu ale přispěly i kunovické tetičky, které pomohly se zpíváním koled. Velmi podstatnou částí odpoledne pak bylo i rozdávání dárků, které tady na Bylince udělali radost s velkým předstihem. A pak tady máme něco pro Janu Šmíkovou. Tak. Já bych vás poprosil, pošleme si to tam, už se hlásí. Bylinku navštívili i zástupkyně třídy 5A ze základní školy Upálenice, tedy třídy, která se zdejšími obyvateli spolupracuje dlouhodobě, za což si vysloužila dokonce i vítězství v soutěži Zlatý oříšek. Vánoční program na Bylince tak byl i letos opravdu v dobrém slova smyslu nabitý. Děkuji vám za pozornost, vážení diváci, a přeji vám příjemné vánoční přípravy.